První kolo Poháru národů v rámci CSI v Pražské Velké Chuchli pro, s velmi šťastným průběhem pro české barvy. Ve třetí sérii Ondřej Zvára přivezl nulu. První kolo vašima očima. A pro mě je super. Já, jak už jsem odlepil 1-2, tak jsem věděl, že dneska ta forma je bezvadná. Už na opracovišti skákal Čentoláno dobře, trošku jsem se bál toho vedra. Je přece jen to starší kůň, tak aby nedošly síly, ale cítil jsem se výborně na posledním skoku, takže doufám, že nám to takhle vydrží do druhého kola a radost. Teď se přiznáme trošku v čase a prostoru, by se společně sledovali před chviličkou i tu čtvrtou výzdu ve čtvrté sérii Aleše Opatrného. Víme, že český tým po prvním kole má jeden jediný trestný bod na svém kontě. A upřímně, čekali jsme to. Já jsem to tam zrovna teď probíral s Aničkou, že kdyby nám to někdo řekl předtím, tak to vedeme všema deseti. Teď samozřejmě každý trestný bod potom mrzí, ale určitě je to bezva. Já doufám, že ty naše koně mají kvalitu, aby tenhle ten výsledek předváděli, takže jsem za to rád a pro mě osobně je to super, hlavně to, že jsme si dali ty cíle těch kvalifikací, které jsme vlastně splnili všichni do puntíku a teďka je to pro mě už jenom prostě bonus a radost. Teď to bylo zmíněno, kvalifikace jsou z části plně, plní se a to je dobrá zpráva samozřejmě pro celou českou veřejnost. Do druhého kola s jedním trestním bodem, jak hodně velká ztráta to nakonec může být? A ten jeden trestný bod je hrozně těžký hodnotit. Někdy to je opravdu jazyček na vahách a člověka to na konci hrozně mrzí. Já s Čentolánem jsem párkrát v těch parkourech jeden přines, takže to plně chápu. Na druhou stranu v druhém kole kopnout tu bariéru v tomhle parkouru takovýhle velikosti a obtížnosti může kdokoliv. Jo, to přijde hrozně lehko a jednoduše, může být plno jako náhodných chyb, takže ani nemusí člověk udělat chybu a prostě přijde. Takže si myslím, že jsme opravdu na dosah těm prvním týmům. Kamil bude otevírat druhé kolo, stejně jako kolo první, aktuálně je v péči lékaře, jak je na tom? Nevím, já jsem se staral o Čentolána, tak proto jsem přiběh až teďka a já věřím odborníkům a doufám, že Kamil předvede stejný skvělý výsledek jako v prvním kole. Díky za skvělou sportovní podívanou, hodně štěstí do druhého kola. Děkuju, hezký den.